Ještě předtím to videem bych byl moc rád, kdybyste si koupili toto tričko, je pouze za 5 Robuxů, takže bych byl rád, kdybyste si ho určitě koupili. Máme tady hru Echan 2019, na kterou se připomínám. Když jsme připojeni, nyní půjdeme tadyhle k tomu, kde máme panáčka na zdi. A dáme tady ano, že se chceme teleportnout. Na toto vejce potřebujeme 20 vajec, aby jsme mohli toto vejce udělat, protože jinak nás to nemůže teleportnout. Když se tady připojíme chvíli, tadyhle budeme povídat a potom budeme pokračovat. Když dopovídáme, půjdeme tudy. Nyní vstoupíme tadyhle do dveří a teleportneme se. A nyní tady zase budeme chvíli povídat. Nyní tadyhle vstoupíme do tohohle z toho, kde máme tady 10 vajec, který potřebujeme k tomhle eventu. Nyní budeme muset přeskákat tento parkour. Nejdříve se musíme podívat, jaký barvy tady máme. Červená, zelená, modrá. A to samý musíme udělat tadyhle, že po nás bude střílet raketa a když se střelí, tak se obarví tadyhle ten terč. Když umřete, vůbec to nevadí, protože se spamnete hnedka tady.
Když budeme mít kol splněn, objeví se nám tadyhle ta trasa. Tentokrát po nás bude střílet červený laser, který nás bude chtít zabít. My musíme tam jít a smáčknout jedno červené tlačko, díky kterému budeme moct mít tyhle ty boty. Stále na nás střílí taser. Ale když máme tyhle ty potom křídla motýlí, tak můžeme více skákat. A to platí i s Dragon Wings, který jsou jenom pro Google Play, který většina Čechů mají. Normálně tady bychom museli projít, ale my to můžeme krásně přeskočit a to všechno můžeme dělat i s ostatníma. Když už budeme tady, tak po nás nemůže nic červeného střílet. A my si vezmeme jenom vejce. Máme tady Bad Guess Average, držíme vejce a event máme hotov.